Na Den dětí se veřejnosti představila cukrárna Harlekin. Jedná se o druhý sociální podnik v našem městě. To znamená, že v něm pracují lidé, kteří jsou těžce uplatnitelní na trhu práce. Cukrárna je pobočkou pražské firmy, která plánovala rozšíření svého projektu financovaného z Evropské unie na Moravu. Kopřivnici si vybrali proto, že zde našli jak manažera, tak vhodné prostory. Hlavním principem projektu je přímá práce s lidmi s různou formou postižení a jejich podpora v získávání pracovních dovedností a zkušeností. Ten projekt z Evropské unie je postavený spíše na duševně onemocnělé lidi, ale berem vlastně hlavní podmínka je, aby ti lidi měli invalidní důchod. Zaměstnáváme 8 lidí znevýhodněných na úřadu práce, máme tady 4 zdravé a od 17. budeme přibírat další 4, vlastně 5, protože 2 lidi budou vlastně jako jeden pracovník, můžou dělat na čtvrt úvazku, předělají ještě v domově důchodců většině. Z nedávno otevřeného chráněného bydlení zde pracuje například Martin. Martine, jak se vám zde pracuje? Dobře. Co vás baví nejvíce na té práci? Kuchyni. Které činnosti děláte nejraději? Umývám. Asi zakládat dorty a pomáhat cukrařce se zákuskama. A chodíte zde rád? Baví vás to? Jo, hodně. Na své pomocníky dohlíží zkušená cukrářka. Spolupráci si pochvaluje. Jsou hrozně šikovní a učenliví a vůbec nejde poznat, že by měli nějaký handicap. V čem vám nejvíce pomáhají? Hlavně to nádobí, to nás tak trápí jakože nejvíc, ale jsou i šikovní manuálně. Komunikace nevázne, úplně v pohodě. Hodní jsou, poslouchají. Provozovatel plánuje do budoucna zvýšit výrobu a rozšířit okruh odběratelů. Zatěžkávací zkouškou prošli při otevření na Den dětí, kdy bylo v cukrárně po celý den plno. Teďka vlastně kapacitu jsme si vyzkoušeli v sobotu, kdy jsme se chystali na to zahájení. Dělali jsme zhruba 20 dortů celých během pátku na sobotu. A díky tomu, že v sobotu to bylo hned vyprodané, bylo tady strašně moc lidí, tak jsme museli v sobotu ještě dodělávat dalších asi zhruba 15 dortů. V cukrárně mají dorty podle francouzských a italských receptur, ale nechybí i klasické české zákusky. Hlavní gro je kvalitní suroviny.